půjde na 10 blind wall. No, tak to je dobrá příležitost, osmičky už mu jednou posloužily na double up. Na přání. No, navíc teď má tu osmičku spadeovou, což je samozřejmě nejlepší karta v balíčku podle školy Lukáše Záškodného. A zase to samý. A bude to absolutně přesná odveta, ne? Jo. Dva krále hnedka v soudu, ale to zase hory asi zapláče tady. Bylo by spravedlivý, kdyby Sokrál tentokrát vyhrálo, ale vzhledem k tomu, že dva ze šesti autů jsou pryč. Tak jako furt jsou tam ty SA, furt může přijít postupka, osmičky se můžou smazat. SA dneska chodili dost. Nebudu jsem říkat, co jsem zahodil. No, to, to stačí, tato věta, no. Jo. Asi to neznamená, že zahodil 5-2. No, tak tady se to rozjelo na gačot, ale jsou to srdce pro Mitála. Takže z tohohle flopu Horáček radost nemá. Ale už si to připravuje. Taky, taky už bych připravoval. Mitál může mít hotovo na ternu. No, myslím, že Tomáš měl kákle s králem srdcovým, že jo? Jo. Tak, ještě není rozhodnuto, Horáček. Cizí SO, cizí král a cizí je. To 6 autů, že je to vlastně pořád fairway flip. A je to Králov? Wow. Jirka Horáček je z toho sám překvapený. Tady už byl hodně odevzdaný. Tak to jsme asi nečekali.